teče mléko, pane. A to není jen tak samo o sobě, protože z krávy... Kačer! Je tady kačer. Já tě chci vyléčit. No jo, tak to se to holubičko nemůže. Na scénu, pánové, jsem inspicient 273. Tebe teda důležitý ten pojem umění. Není. Zlišuješ věci jako... Není, já nevím, jestli to není zase alibi, jako že si člověk říká, mě na tom nezáleží, protože si řík, jako se tím si říká, já možná nejsem schopný dělat umění, no tak mi na tom hodně nezáleží, já prostě si dělám nějaký svoji práci. Já jsem rád, když se to, že se ty filmy třeba moje to nějak jakoby dotýkají té kategorie, ale já nevím, jestli dokumentární film je vyloženě umění. Skončila, ale v hlavách lidí pokračuje. Tak má být občanská vojna, tak aj bude. A co teda s Benešem Klému? Zítra zaplníme Staromák. Bude to slyšet. U nás plný náměst. Další den, když to bude potřeba, tak zás. Půjdu za Benešem. Bude to hlas lidu. Myslel jsem, že se časem zastaví. Jasně, že chci tu moc. Ukázalo se, že lidé tu zřejmě prožili více strachu, než jsme si mysleli. Přijal. Jsou vůbec smlouvy uzavřené pod takovým nátlakem platné? A co dělá zítra vaše babička? Aneto. Praha. Město, jehož cest se dotýkaly nohy králů i posledního z posledních. Město opředené podivnými, tajemnými i strašidelnými příběhy. Některé z nich se možná opravdu staly, o jiných můžeme pochybovat a o zbytku být přesvědčeni, že jsou pouhým výmyslem. Ale co když je všechno úplně jinak?